Alkohol na veřejnosti bude ve Žďáře zakázaný. Od autobusové zastávky u nemocnice povede chodník. Novoměstská radnice bojuje proti vyhlášení přírodní památky. Hezký den, sledujete televizi Vysočina a další nové zpravodajství. Já vás u něj vítám. Žďárští radní dali zelenou novelizaci vyhlášky o využívání veřejného prostranství. Už od léta by měl začít platit zákaz požívání alkoholu na určitých místech ve městě. O opilcích na ulicích ví své například strážníci, kteří se tímto problémem zabývají dost často. Popíjení alkoholu na veřejných prostranstvích není ve Žďáři nic neobvyklého. Pije se hlavně v centru města, v parcích, u nádraží nebo obchodních domů. Policisté a městští strážníci jsou často voláni k případům, kdy opilci ve městě obtěžují svoje okolí. Jsme volaní, oznámení občanů bývá tak třeba jednou do toho týdne, někdy je to i víckrát, a nebo se s tím setkáváme při vlastní kontrolní činnosti hlídky v terénu. Lidé svoji nespokojenost s popíjením na veřejných místech vyjadřují i vedení města. Na radnici se poslední dobou objevuje řada připomínek. Radní proto chtějí konzumaci alkoholu na veřejných prostranstvích zakázat. Nebylo by to tak, že by to bylo plošně na celém městě, ale určitě by do toho spadaly nějaké významná místa, což vlastně by mohlo být zrovna náměstí nebo parky, které vlastně využívají občané odpočinek, vlastně maminky s dětmi vlastně k návštěvám. Takže prostě ty místa by se jasně specifikovaly. K novelizaci vyhlášky o využívání veřejného prostranství by mělo dojít pravděpodobně v červnu. Kromě konzumace alkoholu by měla řešit i omezení reklam na veřejných místech. Holešovská výzva si našla svoje příznivce. Ti tuto neděli demonstrovali v několika českých městech. Protesty se konaly i na Žďárském náměstí Republiky. Holešovská výzva začala vznikat koncem loňského roku, kdy se 8 lidí, kteří spolu do té doby komunikovali jen přes internet, sešli právě v Holešově a rozhodli se uspořádat celostátní konferenci. Na ní padlo usnesení o požadavcích demise vlády a prezidenta, vytvoření nepolitické vlády odborníků a zahájení přípravy na nové volby. Politici v naší zemi to rozkradli, zadlužili nás, zničili životy statisíců lidí. A prostě musí se něco změnit, takhle to dál už nejde. A cítí to čím dál tím víc lidí. První demonstrace na podporu požadavku Holešovské výzvy proběhly v půli března. Přesně o měsíc později se konaly v několika českých městech další. Demonstrovalo se i ve Žďáře, kdy na náměstí Republiky přišlo podporu hnutí vyjádřit asi 300 lidí. My dáváme takové doporučení všem těm koordinačním centrum. Takže na úvod zazní svatováclavský chorál nebo zazní hymna Československa. Taky rozdělení Československa považujeme za vlastizradu, které se dopustil Václav Klaus i další lidé. A po tomto úvodu potom je projev, ústřední projev, který jsem namluvil zatím já. Potom jsou projevy jednotlivých řečníků a další průběh závisí už na možnostech organizátorů těch jednotlivých shromáždění. Podle Slávka Popelky se další demonstrace plánují. O jejich termínech rozhodne Rada hnutí o tomto víkendu. Autobusová zastávka u Novoměstské nemocnice bude bezpečnější. Ještě letos se konečně vybuduje chodník, který povede od zastávky až k nemocnici. Správa železniční dopravní cesty tady navíc bude modernizovat přejezdové zabezpečovací zařízení a zastávku vlakovou. Už v loňském roce se město snažilo udělat autobusovou zastávku u nemocnice bezpečnější. Změnilo se dopravní značení a veškerá vozidla kromě autobusu odbočují až nad Ostrůvkem s autobusovou čekárnou. Stále ještě ale chybí chodníky. Největší problém tam je právě v nebezpečném přecházení přejezdu železničního. Takže my vlastně jednak se rozšíří ten přejezd tak, aby tam byla možná, aby tam chodci mohli chodit. To je věc, která se 10 let řešila, podařilo se ji vyřešit, takže to by se letos udělalo a na to by navázal chodník, který povede po té pravé straně dál od nemocnice až nahoru k té autobusové zastávce a dole zase naváže na ty chodníky, které vedou k nemocnici. Zmiňovaný železniční přejezd upraví a zmodernizuje správa železniční dopravní cesty. Mimo jiné se s radnicí dohodla i na spolupráci týkající se úprav zastávky vlakové. My vycházíme vstříc s ohledem na demografický vývoj a na požadavky města. Na stupišti u výpravní budovy bude
konfigurováno po dohodě s městským úřadem do polohy budoucího společného autobusového terminálu. Náklady na tuto akci se předpokládají ve výši 34 milionů korun. Železniční přejezd a zastávku zmodernizuje Správa železniční dopravní cesty do podzimu. Na tyto úpravy naváže radnice a nové chodníky by měly být hotové do konce roku. Kraj Vysočina chce lokalitu Šafranice na Novoměstsku vyhlásit přírodní památkou. To se nelíbí radnici v Novém Městě a dalším soukromým subjektům, které mají poblíž lokality svoje pozemky. Vyhlášení přírodní památky by pro ně znamenalo omezení hospodářské činnosti a jisté finanční ztráty. Lokalita Šafranice se nachází mezi Slavkovicemi a Veselíčkem. Její součástí je rašelinná louka, o kterou se stará sdružení Krajina. Je výjimečná například tím, že se na ní zachovalo původní rostlinné společenstvo. Je ta louka zajímavá tím, že vlastně je, jak jsem říkal, podmáčená, takže se tam vyskytují druhy, které normálně na těch běžných loukách nerostou nebo na těch suších stanovištích. Jo, je tam stavač májový, se tam objevuje vachta trojlista, různé další. Z těchto důvodů chce kraj Vysočina 7-hektarové území Šafranice vyhlásit za přírodní památku. To se nelíbí novoměstské radnici a dalším soukromým subjektům, jejichž pozemky by po případném vyhlášení přírodní památky ležely v ochranném pásmu. Kraj tak od nich obdržel několik námitek. Jednak by došlo k omezení hospodaření na lesních pozemcích, které jsou v tom ochranném pásmu té vyhlášené přírodní památky. Dále tam máme pronajatý rybník, kde by byl omezený chov ryb, čili těch důvodů bylo několik. V tuto chvíli probíhají správní řízení o námitkách a dokonce nám by mohli být účastníci seznámení s jejich výsledky. Všichni účastníci mají potom možnost se proti rozhodnutí kraje odvolat k ministerstvu životního prostředí. Jaro otevřeli a sezonu vežďáři zahájili i motorkáři skupiny Indian Givers, což nejlépe vystihl jejich viceprezident s přezdívkou Pike. Je to nejen to, že se sejdeme a pozdravíme se s klukama, podíváme se, co kdo na motorkách předělal, co kdo upravil, co kdo pořídil novýho, ale pojali jsme to tak, že máme i program, který má nějakou tématiku s motorkama. Loni jsme měli na zavírání silnic kaskadéry objednaný, dneska předvádí svoje umění kluci z automotoklubu Vežďár Vamrek nad Sázavou. Po přivítání a vloženém programu se účastníci vydali na propagační jízdu směrem ostrov Kotlasy Bohdalov Nové Veselí a zpět do Žďáru, kde se setkání skončilo taneční zábavou. Akci zajišťovali i státní a městští policisté a samozřejmě i prohlídka nablízkaných strojů motorkářů i lepých motorkářek stála za to. Poznáte to nakonec i ze záběru naší kamery. Žádný válec to není, ale dobře promazaný stroj ano. Fotbalisté Vrchoviny v neděli opět potvrdili výbornou formu v odvetné části divize D. V dosavadních 5 duelech ještě ani jednou neinkasovali a dokonce ještě nestratili ani bod. Fotbalová divize pokračovala o chladném víkendu 20. kolem a z účastníků ze Žďárska si vedla nejlépe Vrchovina. Ta přivítala na hřišti v Novém Městě nováčka soutěže Spytihněv. V současné době mužstvo středu divizní tabulky. Soupeř praktikoval po většinu zápasu důslednou obranu, proti které se domácí v tmavých dresech obtížně prosazovali. Přesto hráči Vrchoviny nakonec prodloužili jarní vítěznou sérii bez inkasovaného gólu, když výhru 1-0 zajistil až 5 minut před koncem nejlepší hráč domácích Pavel Sodomka. Vrchovina je v tabulce už 6. My jsme dneska porazili velice houžnatýho soupeře Spytihněv. Řekl, že jsme to utkání vydřeli, že ten herní projev nebyl příliš kvalitní. Asi to bylo projevený nebo podložený tím, že nám vypadlo ze hry hodně záložníků, především Lukáš Michal, který den před utkáním omarodil, ale body samozřejmě se počítají, máme 29 bodů, jo, 4. vítězný utkání s nulou, takže za to jsme samozřejmě šťastní a určitě jsme získali víc bodů, než jsme počítali a než vůbec bych řekl, že jsme si za ten herní projev zasloužili, ale už to pracuje a jim za to chci poděkovat. Žďár v Přerově nenaplnil zcela úlohu favorita, když na hřišti posledního rychle inkasoval, potom sice na 1-1 srovnal Bratršovský, ale když Chmelíček neproměnil penaltu, remiza 1-1 byla konečným výsledkem. Žďár zůstal v čele 6 bodů před Bystrcí.
Neúspěchem skončila pro českou juniorskou reprezentaci kvalifikace o mistrovství Evropy ve volejbale. Do turnaje sice svěřenci trenéra Judy vstoupili dobře, ale výsledkově nezvládli poslední tři zápasy a skončili tak na čtvrté nepostupové příčce. Žďárská hala na Bouchalkách patřila o minulém víkendu mezinárodnímu volejbalu. Do Žďáru se totiž sjeli mládežnické reprezentační výběry pěti států Evropy. Čeští mladíci dostali do kvalifikační skupiny celky Rumunska, Estonska a Slovinska a dva týmy světové špičky Španělska a Francii. Češi začali výhrami 3-0 nad Rumunskem a 3-1 nad Estonskem. V klíčovém třetím zápase ale podlehli překvapivě Slovinsku 1-3 a potom podle očekávání podlehli 1-3 Španělsku a v neděli i Francii hladce 0-3. Celá ta kvalifikace byla těžší, než jsme očekávali. My jsme chtěli, aby to bylo tady ve Žďáře, protože tady máme dobré zkušenosti jak s organizátory, tak s diváky a ty nesklamali naopak. My jsme tady byli před 8 lety nadšení a to se nedá srovnat s tím, co se stalo tady, protože těch diváků bylo ještě mnohem víc a ta organizace byla ještě perfektnější a myslím, že i ten volejbal byl na daleko kvalitnější úrovni. Tolik diváků na juniorský volejbal nechodí ani nikde v Evropě moc, jo? Natož u nás v Čechách. Že jo? Přímý postup si zajistili Španělé, další Francie a Slovinsko čeká další turnaj. Pochvala organizátorům i fantastickým divákům byla zcela na místě a spokojen byl i správce haly a šéf organizačního týmu pan Manko. To, co za mnou vidíte, je největší odměna pro nás organizátory a pořadatele. Za to obrovské úsilí, které jsme vynaložili, za to, aby takový turnaj, jaký se tady teď odehrál v době od 11. do 15. dubna, mohl být ve Žďáře nad Sázavou. Jsme rádi, že jsi na světě, protože rádi máme tě. Štěstí, zdraví. Jarní turistické putování otevírá i tentokrát výšlap na nedaleko Rosičku, letos už po 10. v historii. Ani tentokrát nechyběla kamera naší televize Vysočina. Akci dobře zhodnotil tradiční organizátor pan Vladislav Sikora. Je to vlastně akce, kterou jsme vymysleli před těma 10 rokama, kdy jsme po 24 letech skončili Medardův pochod. Už o to tak nějak nebyl zájem, o tu turistiku, a tak jsme nějak přemýšleli, co pro ty lidi dělat dál. Tak jsme zkusili tuhletu akci a po prvním ročníku, kde nám přišlo asi 200 lidí, tak se vlastně ty stavy pořád zvyšovaly až v roce 2009. Nám přišlo skoro 700 účastníků. Teď je vlastně poledne, tak už máme asi 250 lidí tady. Tak si myslím, že okolo té 500 by zase přijít mohlo. Pro dnešek vám děkuji za pozornost a příště se těším na viděnou.